Ale, vítejte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li let's play ze hry, ano, Zaklínač, a slyšíte mě, Xerdese, já vás tu všechny opět jednou vítám a zdravím. Jak vidíte, kde jsem minule skončil, tak tu začínám a koukám se na to, no tady je vlaštovka. Že jsme skončili tady minule, jak jsem řekl, konečně v tomto díle se do... koukneme do města, odezdáme všechny úkoly, které jsem měl, zadané, nezadané. Podám tento meč z meteorické ocely a Harvel si nechám pro sebe. Tak mi držte palce, kouknu se na mapu, jak vydáme. Jsme tady, tak uděláme takovou cestičku přes vesnici, tady je vesnička na Blatech a... Já jdu špatně a jdu dobře. Au, máme tady, z toho se si vyrábí nějaká droga. Za tohle může bažina, špatné místo na takové stavby. Jo, Geralt, máš pravdu. A vzal jsem si blbej meč, to nevadí, tak změníme, dáme skupinový styl, pardon, a jo. Jinak, ne? Tak ne. Jinak, trošku tady zmatkuju. Nehrál trošku chvilku, pardon, se za to omlouvám, už se to opakovat nebude. Jinak dotyčný mi říkal, že používá schopnost, ano, že se také ztrazí topivec a že se zabije jinak, na Wyverny to nepůsobí, protože už ty jsou těžší protivníci a jak je, jak si můžete všimnout, vám to ukážu, znamení R, nemám ho až tak moc vyspělý, tuhle schopnost, tak proto tak až často nefunguje, jenom na větší protivníky to funguje teprve, když je protivník zraněn, tedy obluda, mrtvolák, jedno jak tomu budete říkat. Aghul, Ghul, Topivec, Wyverna a tisíce, tady vidím, tak je před námi nějaká neviditelná bariéra, která nás nepustí dál, tak ji budeme muset odběhnout. Utopenec, pojď tačkovi, mrtvej, jenom jeden sám, to se mi nějak nelíbí, kde je zbytek jeho kamarádičku. Hřbitov golemů jsem našel. Golem. To je pěkné stvoření, ahoj. Co se stalo, to se něco načítá? Aha, tak jsme měli něco, asi do něj něco zložit. Uiii, paprsek. Divné místo. Ano, Geralt. Jako obři kdysi dávno skameněli přímo při práci. Je, tady mám. Tady další golem. Tady další golem. Jako při práci tenhle vypadá, že se chce rvát. No, i když. Nebudem. Tady debil žírovat nad tím, co bylo, ale co hlavně co bude, to je důležitější. To je další tělo. Oheň nechce, Geralt. Co tu robíš? Geralt, jsem chtěl, aby si se kouknul na ten, na tělo. A, Orény! Počká, vezmeme si tady. Skvěle. Jsme vyzbrojení. Tady vidíte tu věž, do ní se jednou podíváme, nemusíte se bát. Jo, úplně jsem blbec, já jsem chtěl na začátek říct, že ty z vás, kteří máte určitě RPG rádi, nebo sledujete rádi můj pořad, tak budete možná i nadšení, protože jsem se rozhodl udělat takovou menší změnu na mém kanálu. Teď bych chtěl se více zaměřit na hry všechny, které jsou RPG, to je Zaklínač, kterého hraju, plus Ryzen, to Bůh se snaží natáčet každý díl ty dvakrát do týdne, to znamená, že do týdne budou dvakrát Zaklínač, dvakrát Ryzen a to máme 4 dny nějak zabité a zbytek bych chtěl udělat nějaké jiné hry. Asi je, tady budu povídat a trošku je tady. A mi to. Wow, to je mrtvý. Jde o to, že bych si chtěl zaměřit rád na tyhle, na RPG hry a jako střílečky jako Battlefield 3 a další. Bych zatím nechal trošku kledu bych dal. Nezlobte se, dám i k ledu zatím ten, Empire Total War, na všechno to napíšu do těch, do popisku videa. A
Kdybyste chtěli vidět ode mě nějakou hru, tak řekněte, co byste chtěli vidět. Ale je to zabilo. To pivce. Nějakou hru ode mě, tak mi napište nějakou novou. Jinak zkusím, už vyšla konečně na Bioshock Infinity ta čeština, tak nemusíte se bát, přinesu ji vám. Možná asi v neděli bych řekl tu hru, udělám i s češtinou, abyste viděli, jestli to povedlo. Můžu říct, čeština se povedla na výtečnou. Tak tyhle tři hry bych hrál nějak pravidelně. Tak vám. V neděli si máte v jednu v neděli bych mohl zkusit udělat jinou hru. Kdybyste chtěli nějakou, kterou si vyberete vy, z nějakých moderních nebo starších, to záleží na vás. To nechá tento výběr na vás. Aspoň jednu hru. Protože bych se opravdu chtěl pohnout s těma RPGčkama a dostat se dál. Protože Ryzen si to podle mě zaslouží a Zaklínač to je jasná věc. Co bych tě spálil, ne? Já mám bublinku! Nová úroveň! Skvělé. Tady máme maso vyverny se nedá popat, tady máme věci, ne? Ty last, chlast, drogy. Můžu vůbec šňupat fistech? Jo, můžu! Tak to s Zaklínačem nějak seklo, jak to vidět. Wow. Tady se chudák zvedne. Ale jo, zved se. Mám kliku, že mi něco zatím nesežralo. A tady přesně vidíte, co způsobují drogy. Nebrat. Názorně nám to ve hře ukázalo. Hop, uskočit. Tady tu máš, topivče. To je topivec, aha. Tak to jo. Ha. To vypadá na vlaštovku. Hop. Ne, jednu měl si vypít. Jo, vypil si jednu, dobře. Klid. Topivec. To je pěkně silný nepřítel. A utopenec, to je lehké. Lehká to věc. Jinak za chvilku mi skončí zkouškové na jednu jsem dodělal vysokou a nebo zkouškové a teď druhou dodělávám, i když je to možná to jedno. Tím bych chtěl říct to, že jdu dobře, že vymyslím, jak pravidelně přinášet vám recenze, novinky ze světa PC her, nebojte, není to jenom tento kanál jenom o hrách a o mém bláznivém komentování, ale i budu přinášet nějaké novinky, další věci, nebojte se. Vypadá to jako cihlářská vesnička. No, Geralt, ty dneska perlíš, ty máš ale postřeh, jako blesk. Tak jsem na to nezapomněl, o prázdninách bych si to chtěl rozjet, tedy víceméně tomu udělat přítrž tomu, že to moc tady nedělám často a udělat přítrž tomu, že se tomu i vyhejbám a budu to častěji dělat. Přesně, mám už něco vymyšlený, ale nic vám nebudu slibovat, že sliby chyby. Prostě vám to před vás jako předložím, ukážu, něco takového. Tady mám ty kůže vlčí. Co si zač? Jsem Zaklínač. Zaklínač? Vida, myslel jsem si, že vás starý Leo Bonhart vyřešil všechny. No dovol. Bonhart. Neslyšel jsem o něm. Já taky ne, už ani neuslyšíš, dávno žere hlínu. Narazil na lepšího, než byl sám. V naší branži se to stává. V vaší branži? Lovím lidi, na které je vypsaná odměna. Co tě ke mně přivádí? Charakter. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. No konečně. Máš ty kůže? Mám. Tady to je. 10 vlčích kůží. A teď ohrány na rudku. Titul vrchního lovčího mám v kapse. A kdyby náhodou ne, vždycky můžu zůstat žoldákem. Bohem. A vlčí, ano, úkolotovej. 150 orénů za 10 vlků! To si děláš ze mě, legraci. Jo, převozník. Co? Kam mi? Jo, tady máš 5 orénů a dělej. Připravil. Jo, jedem do města. Konečně bažin, no fuj. Do civilizace, do Viziny, yeah. Do klášterní čtvrti. To je vlastně z deště pod vokap.
Nevím, kde je větší bordel a větší zlo, než jsi ve Vizimě. V klášterní čtvrti nebo v těch bažinách, no. To je otázka. Ahoj, pejsku! Tebe jsem měl, vlastně měl zabíjet pejsky, abych mi udělal psi sádlo k tomu. To není déšť, to je snad voda. Vypadni. Pro sádlo tomu hrobaři, hele, děvečka. Tady. Ano. Něco tady prodám, jestli můžu, prsteny. Prodat. Prodat, ano. Nezapomněl jsem, chci si koupit ten nové brnění, tak si nemusíte bát. Nezapomněl jsem na to, myslím, že potřebuji 5000 orénů, už máme 2000, odnesu hlavu této potvory, to Enechopsa, nebo co to je vlastně, ne, to je nějaká super. Hlava Archeospory. Pěkný nepřítel, viděli jste to v minulých let's playích, jak jsem s tím zápasil. Opravdu to byl jeden z dobrých bossů, nebo jedna z dobrých příšer tady jako. A nebojte, čeká nás ještě hodně věcí. Tady. Zaklíně se teprve rozjíždí. Hra se ukládá. Mohu bych podat všechny tyhle ingredience, no, ne, počkej, nebudu přehánět, teď v klidu všechno odnesem, pak si musím k ohni zajít a vylepšit si tady Geralda, dost bodíky talentové. A co to je? To je pěkný slejvák, jako začíná mi to vadit. Kozel zahradníkem, neznámá bylinka. To je jáma, tady se spojilo mrtvolej lidí, kteří byli nakaženi morem. Ano, tady Vincent, Messi, Meas, Sár, kámo. Co je? Jo, tady Archeopsa. Mám důkaz, že jsem zabil Archespora v baži. Archespora, pardon. Co to k čertu je? To jsou ale hnusné věci, co chodí po zemi. To je za 400 orelů. Cože? Jo, mám tady ještě dopis. Mám dopis podepsaný Jevinem, vůdcem bandy Vever. Třeba by to někoho nahoře zajímalo. Ukaž mi to. Tu máš. Zajímavé. Díky. Mm-hmm. Tady máš odměnu. Ano. Díky. Co je? S Bohem. Tak jsem zvědavý, kolik jsme dostali. Wow. Už máme půlku zkušeností. Vidíte, tady už jsme v půlce, 400 orénů, 25 orénů za dopis. Jiškovi oči, já jsem vůl. Já jsem dopis, který jsem měl odnes Jevinovi, jsem dal tady Vincentovi, to znamená načíst hru a klášterní a načíst se, za to omlouvám, to jste mi to přece nedošlo. Proto se vlastně k tomu, co jsem říkal už, proto chci hrát často, nahrávat často let's play z těchto her jako ze Zaklínače a Ryzen 2, protože jak to člověk často nehraje, tak tady dělám taková fópa. Já jsem ale vůl jak anděl, za 25 orénů jsem prodal Jevina. Jestli se mi ptáte, jestli kam na jakou stranu se přidám, jestli zůstanu neutrální, přidám se na stranu lidí či elfů a trpaslíků a jiné havradě, tak to ještě nevím. Vím, že teď musím za 400 orénů, dobré. Tak to počítáte se mnou, tak to mám 2500 orénů, plus něco prodáme, meč prodáme, sekiru prodáme, nějaké ingredience bych mohl prodat a doufám, že se dostaneme nějak brzy k tím 5000, uvidíme ještě. A tady jdem zase okolo jámy. Pes. Ale ne, jdu si pro peníze tady. Vincent Messi. Archeospora, to je pěkná potvora, to mi říkají. Co je? Tady. Mám dů... Co to k čertu? A... S Bohem. Tak jo. Pouknem se na, do našeho deníčku, křiv a pravdy. Úkoly. Poslíček. Ano, Vivaldimu. Vizimské tajemství, alchymista Kalstín, zakázka Agulové, zakázka, ano, jdem si vybrat všechny odměny. Pojď, tady je, ne? Pse zatracená.
Talorův dům, prodáme tady věci, které nebudeme potřebovat. To je taky to je jaký kvítko tenhle. No tak kurva jak, uděláme kšeft nebo jak? Neuděláme. Tady máš. Prodat. Ano. Prodáme. Meteorit, jenom to je za málo. Tady střelný prak můžeme prodat. Počkat, kam jdeš, nesedej si, zahrajeme si ještě kosky. Nové, koukni se na pěkná kožešina nějakého tygra bílého. No tak... Sorského. Nějaké tygříka. Stovku sázíme. Jeden ve velkých prachách. Tak jo. Co mi padlo? Jedna dvojice pětka a jemu podla jedna dvojice jednička. Přisadíš, ne? Tak mi držte palce, ať padne ještě jedna pětka, ať mám pěknou troječku. Krása! Mám čtverci pětek, no tak to jen tak nepřehodíš. Bys musel mít postupku, a to nemáš. Další kolo, vyhráli jsme 200. Banku je. Tak co tady máme? Postup? Není to postup, je to postupka, to si děláš ze mě legraci. Já mám velkou postupku! Wuhu! Tak to se stává málo kdy jako. Tak už máme 3000, děkuji pane, nashledanou, rád jsem se s vámi zahrál. Tak to jo, 3000, ještě 2000 a budu na novou zbroj. Tak, teď co? Jdem za Kalsteinem, pak za Vivaldim a abych jsme mu donesli jeho dopis od tady vůdců veverek. Ale jo, vodopád. Kdyby jsi viděl vodopád, bys mluvil jinak. Nemáme Kalsteen. A? Tady on nám spinká. Přišel jsem kvůli... Máš pro mě ten kvůlí morek? Mám. Máme. Mám tři čerstvé dávky, přesně podle objednávky. Výborně. Tady až do domu. Je zlato za odměnu. Orény. Dobře. Kolik jsme dostali? 150 orénů za tři. Ježkovi oči. To je fakt... Měl. Zaklínači. Máš možnost pomoct mi s dokončením mého velkého díla. Na blatech poblíž staré Vizimy je v lese tajemná věž. Tuhle pohádku už jsem slyšel. V horním patře je princezna, ve spodním drak. Díky nemám zájem. Neskákej mi do řeči, prosím. Podle legendy si věž postavil mocný mák a alchymista. Princezny a draky do toho nepleť. A kde je ta práce pro zaklínače? No, to bych mák už dávno zemřel a na věž se zapomnělo. Moc, která v ní byla uvězněna, se stala neovladatelnou a deformuje okolní stvoření. Jinými slovy, rodí se tam nestvůry. Takhle. Přesně tak. Chtěl bych to zřídlo prozkoumat, zaklínači, a napsat o něm vědeckou zprávu. Jsem si jist, že bych se tím proslavil. Dostal bych se tajemstvím toho mága, která věž skrývala už stavky let. Věž je bohužel zamčená. Zaplatím ti 1000 orénů, když nějaká cena. V pořádku dovnitř. Pěkná sumička, i když mám dojem, že bude těžší, než se zdá. Pěkná sumička, i když mám dojem, že to bude těžší, než se zdá. Mě taky. Uvidím, co se dá dělat. Kdyby to bylo jednoduché, nenajímal bych si na pomoc zaklínače. Navíc za těžké prachy. Vloupat se do laboratoře mocného mága je poměrně složité. Nejdřív potřebujeme podrobné informace o té věži. A kde mám vzít? V elfských legendách a pověstech starých rodáků z bažin, ale hlavně ve starých knihách, psané zdroje bývají mnohem spolehlivější. Napadá tě něco konkrétního?
No, rozhodně budeme potřebovat tajemství bran od Roncenta Alvaro a starý alchymistický traktát Ein Sopf Aur. Ježko, ježko, to jsou názvy. Disku, tajemství bran bych věděl. Patří jakémusi trpaslíkovi. Tu druhou knížku napsal nějaký neznámý gnóm. Dávno se někde ztratila a sehnat jí bude těžké. Taky mi můžeš pomoct vyzkoušet můj nejnovější vynález. Krystal propojený se zřídly moci a s mojí pracovnou, který umožňuje teleportaci, čili rozložení tvé podstaty na miliardy drobounkých částeček, které pak cestují časoprostorem. Abychom to zjednodušili, mám ho použít u zřídla síly a on mě přenese do tvé laboratoře, správně? Přesně tak. To je dobrý. To určitá pravděpodobnost neúspěchu by tu byla, ale ta je zanedbatelná. Tak jo, to je dobře. Co se vejže, průmysle... Jo. Slyšel. Doufal jsem, že se ti tak to tak nedonese. Ale donesl se. O tom něco říct. Tak tak. No, najel jsem si ho, aby pro mě odhalil tajemství věže na Blatech. Aha, nechtěl už jsem tě zbytečně vystrašit. Pořád ještě mám s tou věží určité plány. Najel si ho a on beze stopy zmizel. Neříkej, o tom nic nevíš. Vykop to. Proto jsem právě chtěl, aby se z té věži podíval na zoubek ty. Snad se přitom dozvíme, co se stalo s Berengarem. Takže nevíš, co se mu stalo. Ne. Nejsem jediný, kdo se o tu věž zajímá. Možná si ho našel někdo z mých konkurentů. Kromě toho, Berengar se něčeho obával. Nechal si u mě v opatrování knížku. No a dej mu ji, jestli ho potkáš. Možná se tím mezi tím bude k něčemu hodit. Díky. No, tady máme, ukáž jo. Tak to. Čekat. Co tohle prodáme? 7 kousků. A má 3000, to je pěkné. Bílý ocet. A víte co, kašlu na to, já to prodám celý, bude to, nemá cenu. Především si to dokážu olovit všechno naspátek. Od příšer. Zatím lekvaru mám dostatek, naštěstí, tak nemusíme se strachovat o to. Když jsou to opravdu směšné částky, které za to mi dává, ale tady to je lepší. Kalstín. Protože potvoráci udělají víc škody než užitku a stojí mi víc námahy zabíjet a to je jedno. Některé přísady jsou dražší, protože to jsou z lepších příšerek. OK. Nemůžem prodat, nemůžu. A to je asi vše. Nějakou knížku mi dal tady. Království. Tu jsem čet. Díky. Tady máme nějaké teleporační krystal, to je pěkné. Jinou dopis, sakrvátní dopis. Je nutná Hivordin. Tady počkat, máme své houbičky. Kniha polibku. Kermor, respektive. Wow, kniha polibek zvyšená zvůči krvácení. Wow, to je dobře, olej proti insektotyrům. Agreniata zvyšuje zraní v působem tvořitá stříbro. Skvělé, to se vše hodí, ano. Tady máme chlast tvrdý, tady máme nějaké jídlo, to musím prodat. Počka, tady máme kytičky všechny. Taken, ať to je nějaký pořádek v tom. Tutorových fousů a jo. Nebo 3500 stálo to brdní, já nejsem si jistý, teď jdem za Vivaldym, za trpaslíkem. Tento, let's play je víc můj kecací. Tak máme nový úkol, věž na těch Blatech, to je fakt zajímavý. Úkol, nebo quest. Vlastně, zaklínači jsou všechny, všechno je všechno se svým propojený. Ano, Vivaldyho domu. Tak pojď, trpaslíku. Hele, Zoltán. A co tě? Máš náhodou kopii tajných bran? Nemáš náhodou kopii tajných bran. Asi ne. Mám, ale nechci o ní přijít. Je to důležité. Řekni si cenu. Budíš. Za kolik? 300! No tak. Počkat, no tak. Ty jsi jaký drahej, ty se jen tak nedáš. A co? Mám zprávu.
Mám zprávu od Jevina v bažinách. Tak tak. Ani mi to nemusíš říkat, vím co chce. Všichni chtějí to samé. Peníze. Trpaslice. To zkusím dát. Trpaslice. Ty jsi posnídal vtipnou kaši, co? Tu odpověď budu mít už brzo. Můžeš jít tomu elfovi odnést zpátky. Musíte. Získej je a počkat. Dopis, zakrvecení, vytykač, vytykač na magistra. Úkoly. Beregnor tajemství, tajemná věž. Jdem kouknout se ke kovářům, trpasličím. Ti lidský nás nějak nemají nějak rádi, nebo co jsem, tam u nich nemůžu moc nakupovat, nebo co, hele, cau elfko. A tady. Všechny, tak jsme poprvé se pomůžu, tak jak říkal, všechny úplatky jsme mu zaplatili, prodavač, pojď prodavač. Ukaž mi se. Já vím, že jsem v pohodě. A za 5000 za praceně. To je, to jsou ceny tohle. Kde mám sehnat 5000 orénů? Mám 3500. Ach jo. To je steku tohle. Zkusím si zahrát se Zoltanem kosky, trošku odeberu voškubu a pak se s vámi se musím rozloučit a jít zase hledat tajemství vizimy. Vlastně kolik tady máme úkolů všeho? Hledání, měl bych prostě prostě určitě pravá, ano, hra koska, pamětí meč. Si tady uchopeme a prostě s hazeným hráčem, pamětní B, Berenka, Kalstín, Talaria, to jsou ty podezřelý pokroje, postíček. Musím se vrátit k Vivaldimu pro podvěd, šel pěstný souboj. Tak do Vivaldiho domu. Tam si zahraju kosky. Co tady je? Vlaštovka. Aha, my máme ještě vlaštovku, no nás pořád funguje. Máš mluv. Pojď. Dáme kos. Aha, to je nám za 20 orénů, to moc tady nevydělám. Jo, mám dvě čtyřky, no, lepší než darat nebo oka. A čevi má trojici. Přijde si přisadí, ano, dáme 46. 32 dáváme, jedem naplno. 1, 2, 3, teď mi držte palce, ať padne 4. Dělej. Je, pardon. Bohužel jsem dostal. Je to špatný, dal jsem to. On hází! Nic mu nepadlo. Juhu! Vyhráli jsme. O, velká postupka to není, jedna... Trojice dvojek, není to kupu. Není to kupu. On má soupeř, má dva páry. Doufám, že ta trojice větší je. Ať padne dvojka, ať padne jedna dvojka, děti. Dvojka. A nic mi nepadlo. A je zajímavý. Hází protivník. Šestka, jo, vyhráli jsme. Už 3700, konec kola. Co, máš ještě chuť si zahrát? Ne, s bohem. Já se tady vyspím. No doufám. O peníze tu nejde. Nejde? Banka patřila mé rodině od jak živa. A teď se objeví nějaký člověk a... tomu říkáš spravedlnost? Získáváme nové talenty. Máme 3 stříbrňáky, tak adept. Pak tady máme ocelový, ten máme... Tam jednou ocelový, stříbrný rychlý, silný rychlý máme, zásah přesný, zranění, jo, určitě. A budeme meditovat do rána. Hezké, že se hezky bavíte. Trpaslíci, trpaslícovatý, ale já tady. Chudák, bohatý chlapa, že je totálně v chudobě. A co? Máš už odpověď? Máš už tu odpověď. Projevina. Já bych už zašel. Tady je. Díky. Díky. Jdem. A... Vivaldiho dopis. Jo, red.
tón tvého dopisu raději pominu. Psal jsem přímo, proto já odpovám přímo tvé snaj použít za hloupé a škoda je fond trpasit jazykem finanční. Cítí odpovídám žádost o vě odmítám jazykem tvých a tvých smrnků cenem nemám a nedám. Navíc bych nedal a nikdy bych měl. Tak tomu to je hezká korespondence mezi znešenou a méně znešenou rasou, jak by někteří řekli. A my jsme rasisti, jak všichni jsme stejní. Já tady se s vámi rozloučím, doufám, že se vám to líbilo. Jinak mi napište svůj názor na to, že budu dělat dvakrát týdně natočit Zaklínače, dělat Let's Play, dvakrát Ryzen a nějakou hru, kterou byste chtěli vy, tak mi napište jakoukoliv, zkusím ji sehnat, budu určitě natáčet podle vás a taky se brzy podíváte na můj Let's Play z Bioshock Infinity v češtině, tak jo, to tady uložím, tak jestli se vám to líbilo, dejte mi palec nahoru, napište mi to, co jsem se ptal a jinak nikdy naviděl, naslyšenou, ahoj.